Už mluvím. Haló, haló, haló. Jede to? Čus, máme to druhý díl o téhle čtyřkové oktávce, auto máme už 3/4 roku, najeto 18 500 km a spotřeba 7,1. Tu spotřebu bohužel sem dát nemůžeme jako důkaz, protože jedna situace, tu si teda potom řekneme, nás donutila vyndat baterku. Samozřejmě se nám ta spotřeba vynulovala, ale 7,1 litrů na 100 km tam bylo do 18 000 od nuly. Začneme jedním plusem, ale tím hodně rychle dneska skončíme. To plus patří systému zamykání. A to tak, že když máte vlastně otevřený dveře někde nebo otevřený kufr, tak dokážete zmáčknout tlačítko zamykání. Auto se sice nezamkne, ale v momentě, co se zavřou poslední dveře, se auto zamkne. My jsme tohle zmiňovali u Toyoty RAV4, co jsme měli předtím. Tam to fungovalo trošičku jinak a bylo to tak, že vlastně, když jste nezavřeli všechny dveře nebo kufr, tak vám auto nešlo zamknout a nedozamklo se. Tady u tohohle auta si to jakoby pamatuje v úvozovkách a zamkne se vám, až zavřete ty poslední dveře. Je to tak, že třeba když řidič vystoupí dřív, zavře dveře a spolujezdec ještě mu to trvá díl, tak samozřejmě vy si už zamknete a v momentě, kdy spolujezdec zavře za sebou dveře, auto se zamkne. Ještě se mi líbí tady u toho to, že když máte auto zamknutý, otevřete si na dálku kufr, tak se vám neodemkne celý auto, ale odemkne se vám jenom kufr, vyjede nahoru, vy ho zavřete, auto máte zase zamklý. U Toyoty RAV4 to bylo tak, že jste museli nejdřív odemknout celý auto, odevřít kufr, zavřít kufr a zamknout. Takže těch procesů bylo víc. Tohle je za mě celkem plus. No a teď jdeme rejpat. Samozřejmě velký úspěch na Instagramu mělo video s tím, když auto nešlo nastartovat. Stalo se mi to teda dvakrát nakonec. Bylo to tak, že jsem sedl do auta, chtěl jsem nastartovat, najednou to napsalo něco v tom smyslu, zkontrolujte startování motoru. Rozsvítily se všechny možné kontrolky a auto prostě nešlo nastartovat, i když jsem to zkoušel několikrát. Moc času jsem neměl tu chvíli při té první situaci a měl jsem na výběr jet ještě jiným autem, takže jsem odjel, takže jsem moc nic nemohl vyzkoušet, ale když jsem se asi po půl dne vrátil, s autem jsem nic nedělal a sedl jsem do auta a vyzkoušel jsem to auto, nastartovat šlo. Takže v pohodě, myslel jsem si, že to byla jenom nějaká elektronická chyba. Nic moc se nasvědčovalo tomu, že se to stane znova, protože jsem ujel nějakých 5000 km a žádná chyba, žádná závada se nehlásila. No ale po těch 5000 najednou jsem přišel večer k autu, kdy jsem zrovna fakt potřeboval už odjet domů a motor znova nešel nastartovat. Stejná situace, zkontrolujte startování motoru, všechny kontrolky se rozsvítily. Ale jinou možnost jsem neměl, takže jsem mohl zavolat buď asistenci, nebo prostě se na to nějakým způsobem kouknout. V komentářích hodně se objevovalo to, že to způsobuje baterka, někdo psal, že to je vlastně nějaký alternátor, někdo samozřejmě psal, že kuna mohla překousat kabely a tak dále. Jedna z variant, která se objevila v komentářích, byla to auto nechat uspat. To znamená, že po těch pokusech startování auto opustíte, nebudete startovat, zamknete třeba a necháte ho uspat. Toto trvá několik minut, jo? Možná, že i 15 a něco takového. Mně se samozřejmě nechtělo na to uspání auta čekat, takže jsem šel otevřít kapotu, odpojil jsem baterku, zapojil jsem auto, bez problému nastartovalo. Ten první start byl jako jej zajímavý, protože se rozsvítily všechny možné kontrolky, ale během jízdy úplně všechny zasly, takže se auto tvářilo jako prostě, že je v pořádku. U těchto těch situací, u těchto těch závad je fakt složitý na to nějakým způsobem přijít a musíte to prostě odvést do servisu, kouknout se do diagnostiky třeba a pak nějakým způsobem to vyřešit. A nebo prostě jako v našem případě jezdit dál, protože auto je relativně v pořádku, nic nehlásí, jezdí, takže asi takhle. U těch komentářů prostě bylo nejvíc, že to je baterka. Bohužel jsem to nestihl natočit, protože obě dvě situace byly v době, kdy nebyl čas ani energie to točit. Ale myslím si, že to přijde znova a určitě to natočíme. Jinak tahle situace měla hodně komentářů, takže je vidět, že se to prostě nestává jenom nám, ale stává se to dost často. To zapeklitá situace. A já si myslím, že je také problém v tom, že dneska se vyrábí a vyvíjí moc rychle a nestíhá se to pořádně otestovat a pak to musíme testovat my uživatelé a řeší se to formou nějaký záruky a následně. Napište nám do komentářů, co si o tom myslíte vy. No a největší úspěch na Instagramu mělo video s dolíváním oleje. To rozpoutalo velkou bitvu v komentářích, takže se na to určitě koukněte. Dokonce tam napsal jeden uživatel i opak, že mu auto hlásí příliš hodně oleje,
a že by měl upustit olej a samozřejmě nám napsal, že asi ten, co se ztrácí u nás tady, tak ho máme v jeho autě. Nicméně, abych to dolívání celé shrnul, tak máme na je to 18,5 tisíce kilometrů a celkem za tu dobu jsme dolili 5 litrů oleje. Ale dle návodu k obsluze je vše v normě, protože tam se píše, že spotřeba může být až 0,5 litrů na 1000 kilometrů. Celkem velká debata se vede na našem Instagramu, takže se podívejte tam. Co se ukázalo jako opravdu velká nepříjemnost, tak jsou tyhle ty chromové lišty. A v těle z těch letních dnech je to hodně častý, tak vám to svítí přímo do obličeje. Normálně přemýšlím, že si je opravdu zalepím nějakou izolepou, takže opravdu mě tady to vadí. Opravdu moc a hodně. Hodně, protože mě to osilňuje. Osilňování těle z těch chromových lišt jsem vyřešil jednoduše, a to tohle s tou páskou. No a další menší rejpnutí bude do tlačítka vyhřívání volantu. Není to jak u Toyoty, že by bylo někde jakoby nesmyslně. Tady u oktávky je na volantu, což je správně, ale když ho zmáčknete, tak vlastně víceméně se všechno odehrává na tom displeji tady před vámi. Tady by bylo dobrý, kdyby tlačítko svítilo oranžově nebo nějakým způsobem výrazně by svítilo, protože když zmáčknete tlačítko vyhřívání volantu, objeví se vám to na displeji a tam to lehce docela přehlednete. Když vlastně nastartujete auto, tak vám to tam překrývají různý okna. Takže v tu první chvíli to není tak viditelný. A navíc ještě intenzita toho vyhřívání je jakoby hůř vidět, protože je ta ikonka celkem malá. Tohle nebude takový rypnutí, spíš takový poznatek, že když máte automatický cyklovač stěračů zapnutý, nastartujete, tak je tam nějaká prodleva toho, než se vám to vlastně jakoby aktivuje. Takže někdy je lepší prostě dát ho zpátky na nulu a pak zase ho zmačknout nebo dát ho nahoru a aktivovat si ho. Nicméně cyklovač funguje o hodně lépe než třeba u Mercedesa 3DV. To jsou dvě automatické polohy. No. Kde jsou dvě automatické polohy a ani jedna z nich moc nefunguje. Další věc, kterou jsem vysledoval a stojí za rypnutí, je takzvané komfortní nastupování. Když máte aktivovaný tohle komfortní nastupování, znamená to, že když vypnete motor, sedačka vám odjede dozadu, abyste mohli jednoduše vystoupit. Nicméně, když máte uloženou pozici, tak při nastoupení a nastartování by vám sedačka měla na tu pozici vaší dojet. Ale hodně často se mi stává, že prostě, když nastartuju, sedačka se dá do pohybu, ale nedojede už do té nastavené pozice. Takže ji musím ručně donastavit nebo si zmáčknout takhle tu uloženou pozici a pak mi dojede úplně do konce do toho nastavení, co mám. Co mě docela štve, je systém start-stop, že funguje, i když nejsem připoutaný. V předchozí oktávce to fungovalo tak, že když jste se nepřipoutali, tak start-stop nebyl aktivní, pokud jste ho samozřejmě nevypli. Zdá se to jako blbost, jo? Ale když do auta skočíte, nastartujete a chcete jenom s ním naskok někam maličko popojet, nebo třeba při manipulaci s vozejkem chcete prostě jenom vystoupit, zkontrolovat něco, zase nastoupit, tak prostě start-stop funguje i při této situaci, když prostě nejste připoutaný. A to si myslím za mě teda, že je lepší, jako to je v předchozí oktávce, nebo i u jiných značek, že prostě když nejste připoutaný, start-stop je deaktivovaný a nefunguje vám. Samozřejmě, předjedete tomu, když do auta skočíte a vypnete si ten start-stop. Ale tady je otázka, když nastartujete, tak prostě než ten celý systém se vám spustí, než se tady proklikáte, tak samozřejmě, když opravdu děláte jenom tady ty maličký manipulace s tím autem, tak je to takový otravný a vždycky mi to vytočí, protože na to zapomenu a vystoupím, motor se zasne. Pak, když nedovřete dveře, musíte znova startovat ručně a je to takový komplikovanější. Tohle si myslím, že by mohlo fungovat jinak. Minule jsme zmínili, že je zdlouhavá cesta vypínání těle z těch různých asistentů, start-stop a hlavně line assistu, který jsme vypínali přes tady tu obrazovku. V komentářích zazněl takový jednodušší způsob vypínat line assist tady přes tlačítko na volantu. Je to pravda, ale samozřejmě, když vypínáte jednu věc tady, druhou věc tady, tak je to takový jako složitější. Nicméně opravdu ukážeme teda samozřejmě tu cestu toho vypínání line assistu tady. Zmačknete a samozřejmě vypnete a zase si to přemačknete. Ale tady v tomhle případě to musíte udělat, aby to bylo rychlejší, tak to nesmíte dělat, že vypnete si start stop a pak vypínat ten line assist, protože to vám nefunguje. To vyskakovací okno vám to překré, takže musíte počkat nebo odkliknout a dál vypínat. A na závěr bych řekl nějaký můj pocit z řadící páky. Teda dneska už se tomu tak moc nedá říct. Na mě to jako vrhá takovej pocit toho, že dneska nemají automobilky moc prostoru na inovace nějakých viditelných věcí, tak vymýšlejí prostě věci, které jsou desítky let.
A tady u tohle z toho provedení je to tak, že tady máte nějaký jeden volič a druhý tlačítko, což mně přijde jakoby zvláštní takový, že ta kombinace, že vlastně jedním tímhle prvkem ovládáte jízdu dopředu, dozadu, neutrál a pak tlačítkem ovládáte ten parkovací mód. Tady si myslím, že u tohle provedení by bylo dobrý, kdyby to parkovací tlačítko bylo třeba tady, aby to bylo součástí jednoho ovladače a ne takhle rozdělený. Třeba u Bavoráku je to zajímavý, když, nebo mně se to osobně líbí, jak mají ten joystick, kde mají taky to péčko tím tlačítkem, ale mají to v rámci jedné řadící páky nějakého toho joysticku. Samozřejmě může být ještě hůř, dle mého, protože u Hyundai, a myslím si, že to mají i některé auta v koncernu, mají potom všechno tlačítkový, to znamená P, R, N, D je prostě všechno tlačítkama a to za mě si myslím není jako úplně moc dobrý a nemyslím si, že to jako vede něčemu dobrýmu. To je pro dnešek vše, budeme se těšit u dalšího dílu a ještě bych rád poděkoval firmě OM Cars, že nám půjčila tyhle ty prostory, kde jsme to mohli natočit, protože venku je asi minus 170 stupňů a tam se nám to fakt natáčet nechtělo. Takže OM Cars, děkuju, pokud budete chtít mít hezký auto, naleštěný, ne jako my, prasata, tak určitě koukněte na OM Cars a oni vám s tím poradějí. Tak jo, tak díky, čus. Jo, jedu. Čus. Motor, to je elektroauto totiž tohle.